alea să ne bumit în aia. No se něco dál, no. A už je. Já už. Kamiony mají hodně rychlosti. Pardon. Mistake. Vidronoch, ty vole. Neotraví mě. Kurva fix. Myslím, že mám nějaký šel. Jo. Tak jo. Trošku se mi snížil ty. Král, už to ženu moc. Pardon. Vždycky se opravuje vozidlo. Příjemný. Is
a lot more of them out there, Depp. If you come across any others, you rescue them, too. Don't let those goddamn Peggies take any more good folk. Jako pohoda, těch míst je tady fakt hodně. Já to vyřeším, ale nemůžu řešit všechno. To jsou moje, ne? A jak se ne, to je bejně velký. Mám tě vypnout. Ten fakt je dobrý. Ten movement už jsem si dal tak do kůže, samozřejmě, že kdybych hrál jenom hru, tak bych z toho byl se na bitvy. Ale jako jsem včera hrál tohle a dneska v tom pokračuju, tak mi to přijde. Celá v pohodě a já mám být tam a někde. Neklapne, ty jo. Chází mi náboje, jo. Omyl, už mi došli. Co jde? Nevím, ale... Reál by mě jenom škrábla tahle kůlka, tak už jsem vyřízený. Tohle kůlka, když se ti dotkne ruky, jak ti prostě utrhne. Takže... Přišel jsem od toho kámoše a ten mě docela jako dával. Zničte Jakobovy vrtulníky. Ke mně, no. Letí ke mně, ale... Ale... Tohle jo? Tohle by ušlo. Počkej, mají letět ke mně. No. Dobrý. No to si nemůžu jako... Pryč, ty vole.
jestli mají nějakou smyčku, tak rozhodně ne tu u mě, no. Já nezmaž C-čku na zmínu se nadla, chápu. Cíle až tam. Dobře. Si trošku zařídíme, no, to jako. No, teď řídím dobrou ruku. Že nebo dám zapalovač. No, když vím, že tohoto auto jako nezničím jen tak. Mám problém, asi tak. A já budu furt někoho osvobozovat. Nebo budu, ale ne teď. Média, ty vole. Jako fakt, jo. Tak bych měl jít pryč, tady od toho. Třeba se se nahoru. Další média. No. Už na to tam vede, člověče. Možná to tam vede. Listen to me close. You will be looking.
No, možná jsem si přidal trošku munice. To se mi líbí. Stáčí se to správným směrem. Tohle se na přebití není špatný, no. Do prdele. No, tak tohle to nedám. Mám nějaký ideál. No, mrdáte. Jako fakt, jo. Můj aim není vůbec špatný. Ale... Ty vole. If you got a wingsuit, now's the time to use it. Just try not to crash. Dobrá. To je velice příjemný. Co to udělalo? Odevřelo to talenta?
Nic moc, ty. Dobře, jdem lovit dál. No, vrtulník už je tady, ty. Zničte jako ten vrtulník. To mám asi zkratku, už si to půjde vylézt. Takže už mě jebá všechno obcházet. In the weeks leading up to May 10th, 1971, Clutch Nixon, the greatest stuntman in the known universe, consumed massive quantities of cigarettes, raw eggs, whiskey, and wolf testosterone, the latter of which was injected directly into his tear ducts. Až příště, ty vole, to jsou ty výzvy, jak se tam jezdí, jasný, no, pohoda, pohoda. Určitě cajk, ale myslím, že bych to neměl. A to se jde, no. Tohle to je ta věc, co mě trošku sere. Protože já místo toho, abych se vypořádal s nima, že jo. Tak jedu závod, skončím v údolí a budu si se muset zpátky nahoru dostat, že jo.
nebudem se nalhávat, že to rozhodně jsem měl dát až potom, ale ne teď. No? Automatické upravování, funguje. Já to otočkem stává parteře. Dáváš po misi, že jo? No, já tady jsem. Mám ještě? Jenom tři. Co, už víte, kde jsem, kluci? Ale ta sešívačka je dobrá v tom, že opravdu jednou trafíš a máš klid. Ale bou nábojem. Ty krávo, co si ze mě děláš píču, ty vole. A to už jsem si jako říkal, že...
přidám tloučíka a ještě jednoho pořvávajícího kretena a budu třeba aktivní. Spánek uměný. No. Teď v pořádku. Ty vole, tak chtěl tím to není easy. Zabije. A to píše, že mě zabije, ty vole. Animace. Už tady to úplně nesoustředím, já si musím dát pauzu, musím se si pojíst. Takže to tady takhle savenem zatím. Ale chám být.